Myslím, tedy jsem. Ale může myslet i něco jiného než člověk. Narážím samozřejmě na umělou inteligenci, neboli AI. Dovedete si představit život bez elektřiny? A přesně tak, jak elektřina změnila život našich předků, tak změní umělá inteligence ty naše. AI způsobí revoluci v dopravě, lékařství, energetice, finančnictví i vzdělávání. V čem je prakticky umělá inteligence natolik výjimečná, aby si zasloužila naši pozornost? AI neslouží jen k lepším doporučením písniček ve Spotify. AI má potenciál zvládnout toho mnohem víc. Stejně jako člověk i umělá inteligence se učí identifikovat objekty, vytvářet predikce, zobecňovat a adaptovat se na nové prostředí. Takto vzniká navigační architektura pro automobily bez řidičů. Pokročilé programy pro analýzy videí, textů nebo vývoje finančních trhů a i když jsme teprve na počátku opravdové AI revoluce, její metody už pronikly i do vojenského prostředí. Umělá inteligence představuje zásadní prvek autonomie bezpilotních letounů nebo bezosádkových vozidel. Tyto stroje se mohou pohybovat v prostoru a plnit úkony bez jakékoliv lidské pomoci. Kit Michaela Knighta se zkrátka stal skutečností. Já jsem samozřejmě jenom počítač a ne myslící bytost. Metody umělé inteligence jsou také využívány pro přesné zaměřování a vyhledávání cílů. Vyčkávací munice dokáže dvě hodiny kroužit nad prostorem a jakmile zachytí nepřátelský radar, okamžitě zautočí. Vojenský výcvik dnes běžně využívá virtuální realitu. Největším problémem dnešní doby není nedostatek dat, ale jejich obrovské množství. AI pomáhá při vyhodnocování informací a jejich využití pro včasné rozhodování v momentech, kdy rychlost může znamenat rozdíl mezi životem a smrtí. Důležité je, že umělá inteligence je schopna takové vyhodnocování provádět nepřetržitě. Nemusí spát ani mít přestávky na kávu. Toto je jen malý výčet toho, co umělá inteligence umožňuje. AI je budoucností a ostatní státy si to již uvědomují. Uvědomme si to i my. Slovo robot je přece českého původu.